Já vás vítám v pořadu Móda bez mla, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice slev. A nejen ty. Aktuálně se množství slev a výše slev zvětšila na www.legabriela.cz a mimo to tento díl si užijete, protože jsme zkombinovali různé varianty, různé kombinace a chceme vás inspirovat a ukazovat, že i slevy mají svůj smysl, že i slevy mohou být pro váš šatník přínosem a pro vás osobně určitě. No a samozřejmě, jestliže ulovíte něco ve slevách, tak to neznamená, že je to špatné, že je to demodé nebo něco podobného, ale znamená to, že je to například poslední kousek, který nám zabírá místo a tím, že potřebujeme místo na novou kolekci, tak samozřejmě šel do slev, takže můžete si ulovit kousek, který teď aktuálně stojí mnohem méně, než když přijede celá ta varianta. Já vím, je to těžší, já vím, když přijdete k nám na Ostrožnou 38 v Opavě, my vám rádi pomůžeme a najdeme ten kousek ve slevičkách. Ve slevách se nakupuje trošku jiným způsobem. Málo kdy můžete přijít do prodejny a říct, já potřebuji černé kalhoty ze slevy. To úplně nepůjde. Spíš to chce otevřenou mysl, kreativitu a do slev se chodí nakupovat. Máte tady něco na mě ve slevách, něco, co mi bude slušet? A nebo my vám chceme ukázat, že ve slevách se dá udělat super šatník na dovolenou, super šatník na jakoukoliv příležitost v jakékoliv barvě. A já jsem vzala všechny svoje kolegyně ven a natočili jsme spoustu videí, takže tato Móda bez mola bude hodně o videích, hodně o vizuálu, hodně o tom, abyste se dívali, abyste se bavili, protože je léto a k létu prostě zábava patří. Takže pojďme rovnou na video a pojďme se podívat na luxusní kombinaci krokantově hnědé s černou. Thank you.
blankitná modrá k létu vždy patřila a patřit bude. Je to nadčasová záležitost, takže když do ní budete investovat, tak na léto máte vystaráno. Kira kalhoty v neuvěřitelném materiálu, splývavém, chladivém, volném, tak jak velí letošní trendy, ale nejenom letošní. A to pohodlí v těchto kalhotách, i kdyby bylo 40, tak vám bude skvěle. Jestliže se ochladí, jako se udělalo právě nyní, tak dáte denimovou bundičku nahoru a prostě jdete, ale nejdete v džínách, nejdete úplně klasicky, jdete v trošku jiném looku. K tomu proužkované tričko vzor. Koho zajímá kombinace vzor se vzorem, natočili jsme už několik videí, kde jsme se zaměřovali právě na to, zda se dají kombinovat dva vzory k sobě. Takže za mě určitě ano, je tam pár pravidel, ale to tady nemůžeme teďka probírat. Ale chtěla jsem vám ukázat, jak vlastně se dá kombinovat v rámci značek, když jste trošku kreativní. Monary tričko, Kira kalhoty, úžasná kombinace, k tomu háčkovaná kabelka, která podpoří stříbrný kruh a opět tam dá ještě jeden vzor, takže kdo si troufne, tak může takto, kdo si netroufá, zůstane třeba u klasické bílé nebo off-whiteové barvy, která doplní tuhletu kombinaci. Já miluji tenhle odstín modré a zdá se mi, že těch kombinací, které můžete vymyslet, ať už s halenkou, kterou dáte přes šaty a na videích uvidíte, že se s tím dá kouzlit, dá se s tím hrát a paradoxně si můžete vytvořit rodinku také ze slaviček. A pojďme na další video. Zcela výjimečně. Jinak, protože jsem dala holkám zadání s tím, že si mají vybrat pro sebe konkrétně věci ze slaviček a ty potom ukázat na videích. Takže třeba Jitka si vybrala na téma zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější tuto kombinaci. Můžete se podívat aktuálně teď na video, co se líbilo ze slavítce a jak by se oblékla právě ona.
Jana zvolila úplně jiné téma. Zvolila jeden top a tři sukně ze slev. Proč ne? I takto se dá obrátit šatník. Milujete horní části, třeba tmavé, nosíte skutečně jenom tyhle ty topy, které mimochodem válcují módní pole a budou příští rok absolutním hitem. Takže kdo si může dovolit ruce, ramena ven, tak já se a klidně ze sleviček právě nakupuje tyhle ty topy, protože už je ještě další a další a další roky. Samozřejmě tenhle ten basic ze značky Monary je absolutně neutrální, ale právě Jana vám chce ukázat, jak se hodí ke všemu a hlavně ty sukně jsou jiné, netradiční, zajímavé a určitě uvidíte, že vyváží tu jednoduchost toho topu nahoře. Takže na to si půjdeme podívat za moment a půjdeme se také podívat na kolekci, která je více sporty, více o tepláčcích, více o pohodě, protože cestujeme, protože chodíme z pejsky, protože některé z vás mají životní styl nastavený jinak než šaty a sukínky, ale máte radši třeba více tu sporty módu, takže právě Jana se zhostila toho úkolu, aby vám ukázala, jak to vidí ve slevách ona. Tropické vzory, zajímavé barvy, netradiční kombinace, tak takto na to šla ze slev naše kolegyně Renatka. Vybrala si úplně jinak než kolegyňky a to uvidíte na posledním videu, kdy šla venčit zvířátko, které možná nevenčíte úplně často. Takže já věřím, že vás naše videa pobavily, že se vám líbí, že vás poinspirovaly. A co jsme chtěli ještě, tak samozřejmě já jsem dolů psala k těm videím aspoň značku, abyste věděli, co má ta žena na sobě, abyste si to lépe v těch slevách vyhledali. Protože někdy možná na fotce to vypadá jinak, než právě na tom videu. Takže tam máte třeba napsáno šaty Doka nebo šaty Sako Monary. Ono, když najdete, napište Sako Monary, vyjede vám pár sak, tak už to tam potom snadněji najdete. Kdo se chystá k nám na prodejnu a chce si projít slevy, tak jsme to pro vás zjednodušili tím, že tady je velikostník, takže na každé slevě máte takto velikostník a můžete se rychle orientovat v tom, cože je to za velikost. Pozor na to, protože XS-ko může sedět dvou velikostem, klidně 34-36. O těch slevách to je tak
že zkoušejte v těch kabinkách klidně i menší velikosti nebo větší velikosti, protože se může stát, že vlastně budete mít dobrou 38, anebo naopak budete potřebovat 44, když nosíte 40. Je to od toho, co je to za firmu. Jestliže se s námi rádi bavíte, komunikujete, tak my vám to všechno řekneme. Kdo z vás je daleko a k nám do Opavy prostě nepřijede, není to tak snadné, tak používejte telefon, používejte e-mail a my vám určitě rádi odpovíme na všechny vaše otázky, jakmile to bude možné. Zítra je nás tady dost, takže klidně nás zasypte otázkami a vším možným, protože na prodejně v pátek budu já, bude kolegyňka Jana a kolegyňka Míša, takže budeme tady úplně všechny a jsme na vás připravené a těšíme se na vaši návštěvu. Já chci ještě poděkovat všem zákaznicím, které si u nás objednávají, protože díky tomu existujeme, díky tomu můžeme točit tyto pořady. Děkuji za překrásné e-maily, které já osobně všechny čtu. Ne vždycky odpovídám hned, protože prostě přečtu a něco do toho vlítne, takže dělám maximum pro to, abych vám odpověděla. Každopádně vám děkuji a posílám vám srdíčko. V létě si užívejte, užívejte si počasí, užívejte si prostě té nádhery zeleně rozkvetlých parků a lesů a všechno voní. Takže nabijte se energií a opět příští čtvrtek na YouTube v 18.00 Móda bez mola. Tady někde lítá odběr, když kliknete na to kolečko, odebíráte náš kanál a nám pomůžete se dostat v YouTube přes magickou tisícovku. A to je velmi důležité, nebudu předbíhat, proč, ale je. Takže určitě se zmiňte svým přátelům a řekněte, že tady existujeme, možná je zaujmeme, možná ne, ale to už nechme na nich. Takže já vám vřele děkuji, že nás takhle šíříte. A mějte se krásně. Naschledanou.